Ahoj a krásný den vám všem. Dneska začínám s váma tady v dětském pokoji. Tady se něco rýsuje. A nebudu vám to ještě úplně říkat celý, ale strašně se na to těším. Je to nádherný dřevo, je to masiv, není to žádná spolupráce, ale přesto bych hrozně moc chtěla podpořit české ručičky a vychválit je. A určitě vám potom, až vám to ukážu celý, dám i kontakt. Podívejte se na ty šuplíky, je to opravdu nádhera. A dávám kontakt potom na tohleto truhlářství. Takhle perfektně to přišlo zabalený, no a nám už se rýsuje něco novýho do pokoje. Nebojte se, určitě vám to pak ukážu. Ahoj, ahoj, já vám zase po delší pauze jdu ukázat takový rychlonákup jenom v Albertu. Spíš tak jako, že vás to zajímá, máte nákupy rádi a můžu tam vždycky být třeba nějaký tipy i pro vás. Tak já se na to vrhnu, smetana něco kupuju Peťovi a vždycky mě fascinuje, že třeba takový košík, nebo rohlík, ne košík, nemá smetanu v tomhle tom, že má jenom kelímkovou, jo, on si ji Peťa dává do kafe. A chtěla bych sehnat i lepší, ale nezadařilo se zatím. Tak a třeba na cuku a tak dále mají velice často vyprodanou. Hajinko, ahoj. Tak a Juška je, no prosím tě. A Juška je konečně jako na tom líp. Ajinko, sedni si. No jo. A musím říct, že to bylo poměrně náročné s tou narkózou. Počkej, Ajinko, já tě... On tě nikdo nevidí, pojď takhle. Že to bylo poměrně náročné s tou narkózou. A dejte mi prosím vás vědět vy, jak třeba jaký máte zkušenosti, protože my jsme platili ještě nějakou jakože lepší... Že prostě pan doktor probere sám, že to je jakoby šetrnější, rychlejší, bla, bla, bla. Ale mně to přišlo mnohem horší než ta normální, kdy se prostě postupně z toho dostává. Celý den nepila, napila se až někdy v noci, já jsem z toho byla úplně nervózní, jako to, že byla mimo, to je jasný prostě, jo, ale nevím, přišla mi strašně dlouho nesvá, fakt jsem z toho byla hodně, hodně nervní, protože už je to prostě stará dáma a vůbec jsem z toho neměla dobrý pocit, jo, tak... Dejte mi někdo vědět, jestli máte třeba podobnou zkušenost, nebo jestli třeba i je to jako, jestli to není naopak jako míň šetrný třeba pro tak starýho pejska, ale tak to asi veterinář ví, že jo, a jako on je fajn, tak já nevím. No a teď jsme ještě objednali kapičky, má nějaký special kapky, do těch oček neustále, počkej, já jí, leze furt ode mě. Má speciální kapky na ten zánět, tady se jí furt dělá, viď? Ukaž mi, očička, ukaž aj. No, teď vám to samozřejmě neukáže takhle na kameru, chápete? Ale furt se jí tam prostě dělá, takže speciální kapičky objednaný. A no, snad se to zlepší trošku, no. Víte, já už jindu. No nic, jdem pokračovat v nákupu. Tak, šílná tma tady. Měli v akci, v super, super akci, biovajíčka, takže ty jsem samozřejmě musela koupit. Jestli bylo minus 35% dolů, nebo něco takového. Takže to samozřejmě chápete, že byla nutnost. Takže jsem vzala bych jich ještě víc, ale ještě tady nějaký mám, takže zase to nebudu úplně přehánět, tak jsem vzala takhle čtvery. Tak, a mozzarella, jenom jedna. No a pak z čeho mám velkou radost, a to je to, co vám chci ukázat, nevím, jestli už jsem vám to neukazovala, myslím si, že jo, ale opakování matka moudrosti. A překvapuje mě, kolik lidí začíná řešit kvalitu jídla a chci vám jenom říct, že jste skvělí a že z toho mám strašnou radost. Samozřejmě, že vím, že vždycky tady budou lidi, kterým to bude šumák a prostě dojdu si koupit Gotthai nebo já nevím, prostě cokoliv nejlevnějšího, nejhnusnějšího složením. Prosím, odpusťte mi kdokoliv, kdo máte rádi God High. A musím říct, že já jsem si ho před nějakou dobou jako z nějaký dětský nostalgie koupila a bylo mi potom strašně zle. Ale já chápu prostě, že to lidem chutná, jo. To, řekla jsem God High, protože mě si nenapadlo, ale vy víte, co myslím. Zkrátka, tohle taky není z volného chovu, taky to není žádný biochov, bla, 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 jo. Ale spíš teď řeším to složení prostě, no. Ale tohleto prošuto krudou už jsem vám ukazovala, je to od značky Excellent. A myslím si aspoň, že jsem vám ukazovala právě v nějakém nákupu z Alberta. A stojí kolem 70 korun, no to je skoro všude stejný. No stejný, vlastně těch 70 ještě jako levný, takže to není úplně stejný. Ale složení zase, jenom maso, jedlá, sůl, takže pecka složení, žádný konzervanty, dusičany, žádný
prostě přidané věci, které najdete téměř úplně ve všem tomhletom. Prostě ať už je to prosciutto crudo, nebo ať už je to parma, nebo jiný šonky, vždycky to tam prostě je a opravdu najít něco bez je umění. Takže pokud taky řešíte cestu, co nejčistší složení, tak ty pro vás. A hlavně teď byla v akci za 45 korun, no tak jsem musela vzít 4, že jo, protože prostě normální šunky mi fakt kupujeme zcela výjimečně a když už tak si dáme tuhle, takže to bylo top úplně kauf, tak mám hroznou radost. Pak jsem vzala ve slavě takhle 2 vepřový, protože sehnat vepřový v biokvalitě nebo v nějakého farmáře úplně jako šílný problém, respektive seženete, ale ta cena je tak astronomická. No a tady bylo, vždycky tady beru to pomocte neplýtvat, protože je to, teď nevím dokdy, jestli do dneška, do zítřka, to je vedlejší, protože já to hodím rovnou na mrazák. A je to vepřová pečeně a krkovice, jsou to jenom takhle prostě 2 balíčky, ale třeba já, když prostě jsme s malým nemocný, tak nám to stačí na oběd nebo na něco a zase prostě je to, nevyhodí se to, mám z toho dobrý pocit, že prostě jsem to koupila z takový sekce Zachraň mě a ještě jsem samozřejmě ušetřila peníze, no takže takhle já nakupuju nejradši. No a pak jsem koupila kuřata z volného chovu, z volného výběhu, protože snažím se kupovat i jako kuřata klasicky v rámci té naší cesty, to znamená prostě biochov, ale mnohem radši, už jsem vám to říkala mockrát, bych radši tady nějakou prostě paní sousedku, která má doma slípky a těm dává normální jídlo a nekrmí je nějakou modifikovanou kukuřicí, ale dává jim klasicky tak, jako prostě dělali naše babičky, tak takový já bych si představovala kuře, no jenže to bohužel my jakoby nikde tady nemáme poblíž. Takže jsem si vzala z volného chovu, bylo samozřejmě zase v akci, takže kilo za 130, tak jsem vzala 2, že rozporců jsou teda obří, že rozporců a samozřejmě si dám že část na vývar, část, no prostě klasicky už jsem vám to ukazovala. A pak jsem ještě vzala, malýmu křidílka. Tam jsem teda nekoukala, se přiznám ani na cenu, ale stále 80 korun, je jich tam nevím teď kolik, 3/4 kila. A nebyly v žádný akci, byly poslední, byly jedny jediný. A vzala jsem je, protože u nás nikdy, opravdu nikdy, ani v těch velkých Albertech nemají křidílka ani jatýrka, prostě nic, to, co já bych chtěla koupit, tam nemají. Vždycky tam mají jenom, nebo ne nic, jako oni mívají, ale mívají stehna, prsa, který jsou šilně samozřejmě předražený, ale křidílka jsem v životě ještě neviděla, prostě nikdy na ně nenarazím. Všude jako slýchám od lidí, že je mají, ale u nás je prostě nemají, nebo jsou nevyprodaný, nevím. Teď jsem koupila malýmu, ať si dopřeje, jsou to fakt jako giga křídla, ale on je žroutík, takže on se jako dopřeje a dá si, asi je tam 6, nebo teď nevím kolik, tak to jsem mu koupila, neřešila jsem prostě cenu. No a pak tam máme ještě, tip vám chci dát, pokud chcete čerství těstoviny, taky v biokvalitě a za málo peněz, tak vám doporučuju tyhle ty celozrný 4-minutový lingvíny. Jsou, asi vidíte, taky bio a jsou za super cenu. Já mám dojem, že snad 29 korun stojí, což jako musíte uznat, že čerství těstoviny za tuhle cenu ještě jako biočil jako prostě bomba. Takže těstoviny, to je nějaké řetkvičky, to je jako neřeším, protože koupit bio řetkvičky nebo třeba, já nevím, kedlubnu, to jsou šílené částky, takže beru zase jenom, když je nějaká gigantická akce, nebo neberu prostě vůbec, jo. Otučněný tvaroh, ty byly taky v super akci, myslím, že za 19. A pak jsem vzala pecorino, to je klasický, taky byl v nějaký akci, tady ještě jedny ty lingvíny, úplně obyčejný, nebio, nejobyčejnější samozřejmě piškoty, protože chci udělat klukům takovej ten ze zakysanky, mám tam zakysanky, které potřebuji spotřebovat, takže si myslím, že budou mít velkou radost z toho. Mrkev měli taky super čupr akci, nevím, jestli 29 nebo tak něco, možná ještě míň. A pak jsem vzala jeden čekankáč a to je vlastně všechno, takový prostě jenom drobný, nebo drobný, on tak drobný není, ale prostě není to můj mega nákup, je to takový klasický menší nákup z Alberta. Tak zkuste taky mrknout, obzvlášť když jsou akce, ještě za to dostanete bodíky, ty se vám pak zpeněžej, prostě je to super. Tohle to vždycky mám nejradši, takovýhle nákupy, protože koupím prostě to, co je pro mě akorát dostupný cenově a je to. Tak ještě vám dokázat tuhle radost, opět teda, jak říkám, už je prostě hrozný světlo
Ale uvidíme, třeba mi něco aspoň ta kamera veme. Udělala jsem si radost z druhé ruky z Vinted a pořídila jsem si takovýhle 100% lněný šatičky. Jsou úplně obyčejný, jednoduchý, asi vás překvapí tohle. Já to nosit takhle samotný nebudu, já to budu nosit prostě pod lněnou košili, nebo pod svetřík, nebo pod bundičku, džísku a tak dále. Ale moc se mi líbily. Jsou úplně jednoduchý, obyčejný, prostě lněný. Je to dokonce Bonprix, takže žádná jako giga značka, ale je to z jejich řady premium a je to 100% len, to už jsem možná říkala. A moc se mi líbí ten vzor, možná na někoho jako usedlej, ale mně se právě líbí, že takovej přirozený, jednoduchý a třeba s bílou košilí, s nějakou krémovou košilí si myslím, že bude fakt, budou krásný. Hlavně budou super prostě na léto, protože jsou samozřejmě prodyšný a stále mi asi 200, takže prostě úplně jako bomba. Tak z nich mám strašnou, strašnou radost. Jsou nádherný. A ten materiál, to je prostě úplně top. No. Tak uvidíme ještě, co budu brát sebou. Třeba si taky vyjmu na cestu. A jsou i samozřejmě takové praktické pro malé děti. Asi chápete, že? Páč na tom, krom kečupu a marmelády a takových věcí, tak na tom skoro nic nebude vidět. Takže už se vidím, jak se někde sedám v tom na písku a někde na pláži, nebo prostě někde, chápete, jo? Klidně i jako když nebude vedro, ale bosí nohy, ale prostě džíska a šatičky a někde tam sedím, nebo svetřík. Už se úplně vidím, no. I k tomu takový trošku retropásiček, tak to ještě uvidím, jestli ho k tomu budu nosit, anebo jestli to úplně oddělám a budu to jen tak vázat, nebo co s tím udělám, no ještě nevím, ale jsou fakt jako hezký, moc hezký a ten materiál je prostě top. Tak jsem chtěla ukázat ty krásně lněné šaty, akorát já nemám teďko, nemám ji ve špíně, ale lněnou košili, kterou mám kratší. Protože tato je sice krásná, je šitá na zakázku je od značky Sutu. Má krásný zavazovací rukávy, což teď taky není vidět. A takový special límeček. Ale nemám teď prostě, no, takže si to musíte jen tak představit. Teď jsem ještě tady samozřejmě na boso z Ultra Haxen, z bílé Haxen neopálenými. Ale myslím, že to fakt bude super kousek na léto. Takový vzdušňoučký, dílka akorát, ne moc dlouhá, je to jenom vlastně pod koleno. A nakonec ani ten pásek mi nevadí, když takový trošičku retro, ale samozřejmě dá se tam dát jakýkoliv pásek, aby se víc zdůraznil pas. Ale jsou fakt, fakt moc hezký. A i džížce si myslím, že to bude super. Tak za mě absolutní spokojenost, nádherný lněný šatičky, 200 káče, že jsem k tomu dostala zdarma korálky dřevěný, který k tomu možná nosit nebudu, ale nevypadaly by asi zle. Ale myslím, že upřednostním jiné věci. No to bude paráda. No a teď mi došlo, že se to dá vzít krásně s tím merino svetříčkem od značky Volipup. Volipup a ta je ze Slovenska. Taky paní to dělá prostě na Slovensku, to dělá z udržitelného merina, je jako na vzhled jako bavlněný, určitě jste ho u mě viděli, nádherný, ano, už další investice, ale je to takový celoživotní svetřík prostě, no, tak to si myslím, že vypadá taky moc fajn. A samozřejmě moje topka, pardon, bude jako vždy s džínovkou, to je jasný, prostě džínová bunda, bude to hezký i s keckama a s džínovou bundou, nebo s balerínkama, sandálkama, prostě fakt takovej, možná na první pohled nudný kousek, ale myslím si, že velmi, velmi dobře nositelný a prostě se vším možným. A tady jsem to ještě hodila s kabelkou s mojí milovanou německou Zoe Lou a nechala jsem to tón v tónu, jenom s balerínkama v barvě kůže. A teď je opravdu i moje kůže světlejší, pač jsem fakt úplně bílá jak sejra, ale vypadá to dobře, jako běhací, nenáročný outfit a přitom je to takový jako jednoduchý a fakt se mi to líbí. Dejte klidně vidět, co vy na to. No a tohle je moje nesmrtelná klasika, kterou na mě vídáte prostě furt, stoletá džízka z Chiba, ještě z druhé ruky. A to bude prostě, tohle je moje, to, v čem já se cítím nejlíp, prostě šaty, džízka, a to je super. No, tak to bude perfektní. Tak mám fakt radost.
No a pak je tu ještě jeden přírůstek do mé rodiny. Já mu koukám zničenou krabici, tak snad to bude OK. A to jsou nové boty od Ahinsy. Ahinsa je úžasná značka, dělají z veganské kůže. Není to ani veganská kůže, je to taková velmi special materiál. Já asi, jak víte, a vy, co mě sledujete, víte, že já vůbec nejsem příznivce. Nechci, aby to vyznělo jako jinak, než to chci říct, ale zkrátka kůže je kůže. Kůže vydrží věčně, bohužel jakákoliv náhražka kůže ne. A tohle je první kůže, nekůže, která mě opravdu přesvědčila, že může vydržet, protože já už od nich mám trekový, takový, nejsou trekový, oni se jmenují trek, ale nejsou to trekový boty, prostě kotníkový, černý boty, takový celoročky. A jako kdybyste viděli, kde já jsem s nima všude byla, co jsem s nima všude dělala, já jsem raz na boty, strašně se snažím, ale nejde mi to, okopávám je, zakopávám a tak dále, ty boty jsou furt jako nový. Nechápu, co je to za materiál, ale je to tak, pak od nich mám ještě jiný boty. Takže když vyšly s tady tou novinkou, tak jsem viděla, že to je přesně to, co já potřebuju do svého šatníku, protože to hledám už roky, roky. A já vlastně na léto, jsou to sandály, já na léto mám velký problém s botama, protože zkrátka mám širokou nohu, vysoký nárt, velkou nohu, i většina barefootu je mi úzká, mám ohromný problém. Všechny ty nádherné sandálky jiných značek, jako je Bílenka a další, jsou mi strašně prostě úzký, anebo je nezapnu třeba přes kotníky. A nemůžu mít boty kolem kotníku, s tím mám velký problém, že mi natýkají nohy, potřebuji botu, která je jakoby do takového toho X-ka. A to je velký problém. Ukazovala jsem vám určitě boty, které už mám taky pár let. A jsou to boty od OK Bare, takhle se to píše OK Bare, OK Bear asi, nevím, jak se to čte. A ty jsou super, ale jsou takový víc jako volnočasový, není to až tak elegantní bota. A jsou to jediný, který takovýhle vlastně mám. A pak pantofle, takže prostě mám hrozně málo výběru jako na to léto. A Ahinsa přišla konečně, jsem za to úplně mega šťastná, se sandálkama, který jsou jednoduchý, přesto nejsou vyloženě, jako nejsou sice elegantní, jakože vrchol elegance, ale dají se vzít i k elegantním šatům a nejsou současně žádný jako trekový nebo něco takového, jsou úplně jednoduchý, vypadají opravdu jako kožený a mají různé barvy. Já jsem zvažovala, který samozřejmě vždycky znáte mě, vy, co mě sledujete, vy, co mě nesledujete, tak víte, že to říkám všude možně, a nebo teda vy, co mě nesledujete, to nevíte, ale já to opravdu říkám všude možně i svým klientkám, vždycky říkám, naprostý základ je nude bota, tělová bota je naprostý základ veškerého outfitu. A takže měli tělový. Hned jsem samozřejmě šahala po tělový, ale říkám, teď máš tam ty. Sice to není úplně ten styl, ale máš už jedny. Neber je. Hnědá barva vůbec není moje barva. Dřív bych si v životě hnědý boty nekoupila, prostě nemám hnědou, ne, nemám, neměla jsem hnědou ráda. Ale teď tomu začínám opravdu přicházet na chuť, protože zase zvažovala jsem hodně, jakou tu barvu. Černá už byla hodně tvrdá. Notabene, když máte velkou nohu jako já a jako jste kus ženský. Nic proti ním určitě, ale říkala jsem si, ta černá to nebude ono. Já mám i, samozřejmě jsem zvažovala, jaký mám kabelky a mám i kabelky právě s různýma hnědýma prvkama, takže jsem říkala, jo, to bude prostě ono. A ještě měli červený, ty se mi taky líbily, ale vadilo mi, že mají černou podrážku. Já jsem na to to trošičku jako úchyl, že mám ráda, když je to takhle jako tón v tónu. A pak měli černý, béžový, červený a hnědý, to je asi všechno, myslím. No a hlavně měli vlastně super slevu, teď nevím, jestli to bylo 25% nebo 30% dokonce, takže jsem prostě do nich šla, byl to předprodej. A musím říct, ještě jsem je neměla na noze, už takhle si myslím, že by mi mohly být, takže se úplně modlím, aby mi byly. A líbí se mi ještě víc, než jsem si myslela, že se mi budou líbit. Tak uvidíme, co na noze. Mají super, jak vidíte tady, tady ten páseček, který chápu, že třeba není až tak elegantní, než kdyby to bylo v kuse, ale pokud máte širokou nohu jako já, nedej bože vám natýká, tak tohle je, pane bože, k nezaplacení. Je to vlastně ten stejný systém, co mají ty druhý, ty okáber. A dá se navíc to ustřihnout, jak tady vidíte v popisku. Takže když byste měli hodně úzkou nohu, tak si vlastně to jenom tady takhle zastřihnete, tak jak prostě vy potřebujete, aby vám to tam nečučelo a máte to jakoby akorát. Já se obávám, že já tu nohu mám širokou, že asi nic stříhat nebudu, ale jsou jednoduchý, hezký a mimo jiné si myslím, že budou super i k těmhle šatům, takže to rovnou zkusit, ještě jsem je neskoušela.
Strašně se těším a pane bože, prosím, ať mi sednou, protože jsem opravdu moc potřebovala. Tohle je to X-ko, o kterém jsem se bavila. Pokud máte široký kotník a nebo vám taky natékají nohy, nebo obojí, tak tohle opravdu doporučuji. Nedoporučuji takový ty pásky kolem bot, problém všech bot, vždycky to má pásek kolem nohy. Takovýhle boty dělá hrozně málo kdo. Takže jdem na to. Předem jsem jim teda ještě psala a předem jsem jim psala a ještě jsem se právě ptala, jestli jsou opravdu dost dlouhý ty pásky, protože s tím taky bojuju, že mi pak nejsou. Mimochodem, tady to je totéž, jakmile máte hodně úzkou nohu, jenom si zastříhnete a prostě zkrátíte podle vaší potřeby, takže paráda. No těším se, těším se. Ty, tak vám musím říct, že jsem úplně nadšená, fakt jako nadšená, sedí perfektně, dokonce i na moji širokou nohu. Vypadají skvěle. Nevím, proč jsem se celý život bránila hnědým botům, teď se mi fakt už líbí. Ono hlavně samozřejmě k tomuhle stylu je to hezký, jo? Prostě džíska, něco takového nebo lněný v oblečení. Asi člověk si k tomu musí dojít, obzvlášť pokud nosí přírodní oblečení jako já. Co mě překvapilo je, že ty pásky jsou, já tady v letě ještě nosím nalakovaný nechtíky, pak to vypadá ještě lépe, ale jen na nohou teda nosím. Už nevím, to je jedno, to je, nevím, proč to říkám, ale ty pásky vepředu, jak vidíte, jsou jako extrémně dlouhý, že jako čučím a že dokonce já se širokou nohou je budu zkracovat. Tak to teda zírám. Pásky kolem kotníku sedí taky hezky a na dílku sedí hezky, no prostě úplně parádně, takže já zkrátím pásky, aby to vypadalo líp, aby tam takhle nečučely. Ale ty jo, vypadají i pohodlně, že nebudou možná ani, víte co, dřít, což teda musím říct, že mám i vlastně ty jejich pantofle a nikdy mě nedřeli, tak uvidíme, snad to budou i tyhle ty. Ale to se mi fakt líbí, to je super, mám radost, ohromnou radost. Mám lepší. Tak je to hezký, moc se mi to dohromady líbí. Ty sejrový boty teda ty sejrový nohy září, chápem se, ale až ty nohy nebudou prostě tak bílý, tak to bude hned o něčem jiným. Fakt vypadají dobře, jednoduchý botky a moc hezky to bude vypadat i, já tady mám teď lepliáž botůžek a taška. Nechce se mi je rozdělávat, chápem se, ale prostě bude to fakt vypadat, dávám úplně někam jinam tu kameru, bude to fakt hezky vypadat i k tomu, ať už si hodím jenom na záda takový elegantnější batůžek, anebo prostě tašku do ruky, anebo samozřejmě kabelku, nebo samozřejmě Moizu i Lu, to je jedno, ale bude to fakt pěkný. A paní k tomu jako dárek poslala ještě tady ty korálky, které by se k tomu hodily, ale úplně to asi není jako můj, ne styl, ale nevím, musím to vyzkoušet, ale asi tohle ne, ale jako je to hezký k tomu, ne, že ne? Ale já k tomu spíš vidím třeba tyhle ty nádherný dřevěný na ušnice, který mám už roky, roky z fléru, kdysi dávno jsem si je kupovala. Jsou velice zajímavý, jsou opravdu krásný, originální a myslím si, že k tomu budou fakt hezký. Co myslíte? Napište. Je, a já mám radost, protože k těmhle těm šatům mi jdou taky krásně. A tohle jsou taky košilový, vzdušný šaty ze 100% viskozy. Jsou docela dost volný, takže jsem si myslela, že budu nosit na doma, jsou taktéž z druhé ručky samozřejmě. A mají takhle krásně skrytou tu legu, což mám moc ráda, jinak jsou úplně obyčejný, ale rozhodně, když na ně koukám, nezůstanou jenom na doma, určitě v nich budu chodit. Miluju viskozu, protože je neskutečně vzdušná a taková prostě vlající, chladící, je mačkavá rozhodně víc, jako takže to s tím potřeba počítat. A co vám chci, děvčata, říct, pokud si kupujete něco ze 100% viskozy, jinak... Pokud nekupujete z druhé ruky, tak se můžete dívat i na vysk, nebo takhle, pokud to unosíte, tak je to jedno, ale pokud byste chtěli takovým tím udržitelnějším směrem, tak viskóza, která je udržitelná, se jmenuje Ecovero, tak jenom kdybyste hledali nějakou jakoby jinou volbu, ty kapsy, bože, hluboký kapsy, to je úplně boží. Ale co vám chci říct, holky, hrozně důležitý je u té viskózy koupit si o číslo větší, anebo prostě takový, který vám fakt bude volný. Viskóza se hodně sráží, takže s tím počítejte, i když to budete prát na 30, na 40, srazí se. Takže bacha na to, nekupujte svoji velikost, respektive ne svoji velikost, ale prostě chápete, jak to myslím, kupte si vždycky volnější kus, aby vám to fakt bylo volný, hlavně ramena, ruce, prostě boky, prsa, no vlastně všude, aby vám to prostě sedlo hezky i po vyprání, abyste z toho nebyli nešťastní.
A tohle je paráda, úplně jsem si ty šaty najednou teď zamilovala, tyjo. Říkala jsem si, že hnědá není pro mě, ale fakt se mi moc líbí, jako pecka, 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 už se na ně těším, až je vytáhnu. Ty už mám teda delší dobu, ještě jsem mi neměla, takže taktéž, no jsem říkala, taktéž sekáček, no, taktéž druhá ručka. Super, miluju šaty, miluju košilový šaty. Já jsem si je totiž kupovala na doma, protože ano, já si kupuji šaty prostě domů na doma, protože miluju být přes den upravená. Samozřejmě ne vždy se to daří, že jo, obzvlášť, že jsem třeba nemocná, jim blbě, ale aspoň ty náušnice si vemu, aspoň prostě se třeba učešu a vemu si prostě šaty a hned se cítím líp. Takže šaty to je moje a klidně si je opravdu kupuju takhle z druhé ručky i na doma. Proč ne? Ale tyhle teda, ty na doma nezůstanou, co říkáte. Taky super. Takhle nějak vypadám doma, když se nelíčím, sluchátko mám kvůli vám, to běžně nenosím, ale abyste to prostě nerozlíhalo, abyste mě líp slyšeli. Ani se nelíčím, jenom si třeba upravím malinko obočí a učešu si vlasy, pokud nemám culík. A to je všechno, dám si náušnice, ty si dávám teda každý den, ale už nemám prostě tu potřebu se líčit, ale připadám si dobře i sama takhle. A je mi v tom prostě fajn a už nemusím být nalíčená, dřív jsem se líčila i na doma, to už je pryč. Já se ven se líčím stále, asi ze mě nebude úplně nikdy jako taková ta vyloženě jenom přírodní žena, nic proti tomu, naopak obdivuju to, ale já pokud jsem sama, nebo jsme někde, nikde tam nikdo není, nebo minimum lidí, tak mi to nevá, ale přiznám se, že jinak prostě se cítím vždycky líp, když mám aspoň třeba řasenku nebo aspoň něco maličkýho, no. Takže tak. Jo, a včera jsem zapomněla vyndat z tašky, ještě jsem narazila v Albertu ve výprodeji na tyhle ty, v takovém výprodejovém nějakém regálku, na tyhle ty utěrky, jsou z biobavlny a byly za 110 nebo 120 korun, což mi přišlo jako fakt super cena. Takže jsem si takhle dvě vzala, protože jedna vás vychází, že jo, na 55 nebo na 60 korun, což je opravdu luxusní cena. Takže jsem si ještě vzala takhle utěrečky, tak z toho mám taky radost. To jsou vždycky ty drobnosti a radosti, které prostě člověka potěší, no. Takže takový mini nákup, ale taková radůstka. A měli z toho i různé jako chňapky, prostírání. Myslím si, že i u brusy bylo toho víc, ale já jsem jako nic z toho nepotřebovala. Samozřejmě mám taky ráda, že je to sladěný, ale mě šlo čistě jenom o ty utěrky, že prostě používám, měním je denně a i když prostě pořád bude 99% mých utěrek, nebo ne 99, 90% mých utěrek z lnu, protože len je to prostě top strop a nic lepšího než len není, tak samozřejmě bavlna být jako u mě taky může, to jsem používala vždycky dřív a takhle ty jedny se rozhodně jakoby hodí, no, takže jsem si je vzala. Tak, křídelka se pečou a já se jdu vrhat na ty knedlíčky drožďový. Pokud byste chtěli přesný recept, mluvnu vám o podvědu. Já se teď snažím vždycky dělat tak, že pokud náhodou nezapomenu, ale snažím se fakt nezapomínat, dávám vám ten recept pod video, kde se ho můžete prostě opsat, skopírovat, udělat si print screen a tak dále, protože chápu, že je to pro vás prostě lepší a jednodušší, že jo, než když se tady vykecávám u toho. Tak já budu dělat vlastně, dá se říct, ze tří dávek, protože bych si chtěla nějaký ještě udělat na mrazák, protože tohle tady je jenom já. A já je miluju, mimochodem nesnášela jsem dřív droždí, ale teď už je miluju, jenže tím, že je prostě jim jenom já, tak samozřejmě, jako než, abych si je dělala jenom sobě, tak kolikrát se jako a vybodnu se na to. Takže právě si chci připravit víc a lupnout se na mrazoš. No a mám tady teda droždí, jsou to vlastně jakoby tři droždí, já vám napíšu dolů dávku, já vám dolů napíšu recept na jednu dávku, jo, já dělám ze tří. Tři droždí, respektive dvě, a tady jsou takové zbytky, takže to dá dohromady tak, jak plus minus autobus, tři droždí. Podívejte se na ten rozdíl, bohužel už neměli, já vždycky kupuju biodroždí od Alnatury, tohle je zbytek. A bohužel neměli, jo. Běžně v obchodě se určitě nedá koupit, pokud vím, pokud vy víte, prosím, prosím, dejte mi echo. Já kupuju košík rohlík, teď nevím, co z toho, možná obojí, nevím teďkon. Tohle je klasický droždí, prostě vemete drolíse, vidíte to. A tohleto od té Alnatury je takhle krásně tmavý. A ono je jak modelína. Je prostě úplně jiný, nevím, čím to je. Vidíte to? Je prostě takový, je jiný, prostě je jiný. Tak to je taky jakový zvláštní. To je jenom takový poznatek. Tak, nicméně jako základ já potřebuju cibuli.
A takže cibule, to se nakrájí najemno, ale to vám všechno budu ukazovat. Máso, ale já používám gíčko, protože prostě to přepalování másla není úplně dobrý, takže já si dám gíčko, ale pokud nemáte, samozřejmě použijte máslo. Určitě bych nepoužívala olej, použijte opravdu, když už tak máslo, anebo nejlépe to gíčko. Pak tu mám 3 vejce, pak tu mám samozřejmě majoránku, ta nesmí chybět, mám tu petrželku, chtěla jsem ještě libeček, ale ten už nemám. Mám tu česnekovou sůl, tuhletu, ale můžete dát normální sůl a klidně česnek. Já dávám sůl a česnek, ale já si to usnadním, dám si tady tu skvělou a rovnou si tam dám česnekovou. Pak to mám polohrubou mouku, já používám špaldovou, ale vy použijte klidně klasickou. Pak to mám strouhanku, já používám, mám tady kukuřičnou, protože jinou nemám, já strouhanku nepoužívám a nemám teď prostě žádný pečivo, ze kterého bych to udělala, takže zkrátka tady mám nějaký zbytek kukuřičný. Většinou používám trošku jiný poměr, ale já nevím, jestli to z té kukuřičný úplně vyjde tak, jak bych chtěla, takže zkrátka strouhanka. No a to je vlastně všechno a vrhneme se na to. Tak já jsem si na rozpálenou pánev dala gíčko a najemno nasekanou cibulku. Bude to tady hodně hučet, ale nechci, aby se mi spustil alarm, takže bez toho to bohužel nebude. Takže si ji pěkně osmahnu teďkon. Sem tam promíchám, aby se krásně posmahla. Určitě už jsem to opakovala vícekrát, ale prostě osmažená cibulka je základ každého jídla pomalu. Když do toho ještě nasekáte česnek, pěkně osmahnete, můžete z toho mít luxusní jídlo úplně z čehokoliv. Hodíte do toho rejži, hodíte do toho kroupy, hodíte do toho čočku, nebo do toho hodíte nějakou jinou luštěninu, obilninu prostě a stačí vlastně už jenom dochutit a budete vždycky z toho mít luxusní chuť jenom za pomocí tohohle. Tak, stačilo by dozlatovat, ale já mám ráda, že je to takhle pěkně prostě dozlata. Se mu to droždí. Chtělo by to rozdrobit rukou, ale to nevím, jestli teď zvládnu tady. Co bych to nezvládla. Šup, pěkně to na tom rozpustíme. Tak. Ani kousek nazmar a zamíchám a nechám to pěkně rozpustit, až z toho vznikne taková kašička. Tak, tady už vidíte, jaká z toho vznikla kašička. Teď to vypnu, odstavím a až to vystydne, tak do toho budu míchat zbytek. Tady jsem se vyndala z lednice vývar, mám ho tam takhle skovaný. Je to vlastně silný kuřecí vývar, podívejte si, jak krásně se klepe. A vlastně není tam nic jiného než rozmačkaná zelenina a není tam ani maso, nic, prostě čistě jenom ten vývar s zeleninou, takže využiju to jako základ, jenom si to přeliju do hrnce a prostě ohřeju a vlastně do toho pak udělám ty knedlíčky a hotovo. Tak polívku jsem si přendala takhle jenom do kastrůlku a ne celou, jenom prostě aby bylo pro nás. A teď už to tam jdu lupat, vystydlo to, takže se tam nalupám jenom prostě ty surovinky pěkně. Mukou budu opatrná, nechám se radši. Petrželka. Škoda, že není ten libeček, musím ještě vyškrábat. Pak si tam samozřejmě dám majoránku. A lupnu se tam ještě ty vejce, to nevím, jestli zvládnu levou rukou. Pokusím se, právě tady zbořil dítě pokoj. Pokusím se, doufám, že za pánev ještě není moc teplá. By se mi to tam neusmažilo, že? To nechceme úplně. Já to vždycky ještě vyškrabávám, ale teď nemám volnou ruku, když natáčím. Jinak jsem přesně ten typ, jak ty babičky to takhle vyškrabávají, ten zbytečíček toho bílečku, tak to jsem přesně já. Tak. Majoránku milu, takže jsem jí tam dala hromadu, tu vždycky promluvím mezi prstama, taky nemám jak natočit. No a teď už česnekovou sůl, odhadem, nepřehnat, já tam teda, ono to má víc asi česneku než soli. A zamíchat pěkně v těstíčko. Tak přesně do takovýhle hutný hmoty, aby z toho šli tovarovat knedlíčky. Tak takhle se do pomoučněný ruky. Teď jsem si udělala prkínko, na to trochu mouky, tamhle mističku a takhle žičkou si tam budu nandavat a tvarovat z toho knedlíčky.
Mám těla na pletínku. Tak přisypu si trošku do ruky, dělám z toho, už mi nic nedá vědení, jo. Dělám z toho takhle knedlíčky, takhle se tady lupnu, už se mi to tady vaří ten vývar, tak já tam takhle jenom lupnu dva na zkoušku, ať vím, jaký budou. Nakácím se. A štěci? Můžu tě takhle já pomáhat. Můžu já takhle pomáhat. Můžeš. Tak jak jde. Už se bude ochutnávat, já jsem teda udělala velký ten knedlík, jsem akorát rozštvrtila, nevadí, ale můžete dělat úplně pidi, ale já teď na to nemám ani prostor, ani energii, ani nic, takže dělám prostě větší ty knedličky. Ale určitě to těsto by mělo být hodně měkký, jo? I když je děláte, protože bude moc tuhý, tak se to sice bude dobře dělat, je trošku pakára, přiznám se, že to nemám ráda tady tu práci, ale když to bude moc tuhý to těsto, tak budou strašně tuhý potom ty knedlíčky, takže lepší, když jsou takový, jako až vám skoro protýká malinko mezi rukama. Ale to, jinak mě napadl takový skvělý tip, já tady mám teda hromadou mouky, protože mi pomáhám malej, ale to je teď jedno. A víte, co mě napadlo? Pamatujete, jak jsem vám ukazovala ty masové kuličky, jak občas kupuju ty pro Miss Nature kde je kupuju? V Albertu, tak ona z toho zbyde taková ta vanička s těma dokonalýma prolisovanýma půlkoulema. A říkala jsem si, že příště na to nesem zapomenout, že si je pořádně vymeju, nafrkám si je do toho a dám si je v tom zamrazit na mrazák. Samozřejmě jako zavřu do něčeho. Nechám je zamrazit, pak jenom přesypu do nějaký misky, to je úplně top. Co vy na to? To si myslím, že bude super. Tak a jenom rychlá polívka, taková půl polívka hotová. Říkám, dneska to byl taky knedlajze než knedlíčky, protože prostě už jsem neměla sílu, energii, chuť. Takže jsem ho jenom rozdělila a my jdeme dlabat. Já ještě mám petrželku, ale to malý nechtěl. A jinak udělala jsem si ještě takhle 4 navíc, protože ty mi přesně pásnou do zbytku té polívky, co mám v lednici, takže nechám vystynout, pak je tam jenom přihodím a budu mít zase další porci polívky úplně perfektně hotovou. Tak, já jdu teď ještě udělat 2 věci. Ani se vám neukázala křidílka, dokonale vypečený páč, jsme je sežrali už. Ale já jdu teď ještě udělat 2 věci, respektive 3. Za prvé, ty knedlajze se lupnu do té polivky, co mám v polivce, v lednici, protože už jsou studené. Za druhý, tyhle ty knedloňky si přendám takhle na tácek, lupnu si je, malinko už zaschly, takže už se s nima dá líp manipulovat. Lupnu si je pěkně na podnůsek a dám si je do mrazoše, kde mi krásně zmrznou. A já, až zmrznou, tak si je pěkně nasypu do sáčku a dám si zpátky na mrazoš, abych prostě, až budu dělat vývar, si do toho jednoduše dala jenom uvařit knedlajzičky. Jo? Tak a ta další věc, kterou udělám, bude, že samozřejmě nevyhodím ty kosti od toho kuřete. Je to strašná škoda, nedělejte to. Už jsem to ukazovala taky moc krát. Vemu kosti, lupnu si je do hrnce, udělám si z toho takzvaný druhák, prostě druhý vývar. A vemu si tady ty všechny odřezky zeleniny, co mám v mrazáku, kam to furt strkám vždycky prostě. Jsou tam košťály od brokolice, jsou tam prostě od mrkve, šlupky, samozřejmě všechno je umyté, že ano. Je tam nějaký pórek, je tam nějaký, nevím, co tam ještě je, nějaký asi petržel, celer, něco takového. Vysypu, hodím k tomu kosti, osolím, dám bobkáč, ani nemusím dát bobkáč vlastně, dám prostě jenom vařit. To vše, nechám to pomalu tahnout, klidně do večera až. A mám zase další skvělý vývar, který já použiju pak třeba do vomáček. Zase můžu se ho zamrazit samozřejmě, nebo s ním udělat. Teď mezi tím kecáním můžu třeba něco dělat, že jo. Můžu se ho prostě použít na cokoliv. Opravdu je to škoda, nevyhazujte to. Vždycky, když máte kuře, který sníte takhle grilovaný nebo pečený nebo cokoliv, tak lupněte to rovnou vařit. I kdybyste neměli zeleninu, udějte to bez zeleniny. Fakt je to super, takovýhle vývar. Prosím vás, jedna skvělá míněná rada, jo? Nedávejte si to do šupli, pod šupli, kde máte led. Já se zjevím z toho. Tak nic, tak jsem si chtěla udělat kafe. Jdu předělat knedlíčky. Tak, hodím si to tam, pytlík nevyhazuju.
Ani ho nebudu vymejvat, prostě tak, jak jeho frknu jenom zase zpátky do mrazuše, protože stejně nejpozději zítra tam přistanou nějaký šlupky. Lupnem tam ty kosti, ale ještě bude pokračovat, tak pak tam lupnu i ten zbytek, to se ale samozřejmě dá v průběhu dělat. Zaliju vodou, dám vařit, hotovo. A pak snad doufám konečně už uklidím kuchyň, ale teď ne. Teď si udělám kávu a půjdu si fakt odpočinout.